Zdravím vás, po týdnu je tu opět Honza. Na dnešek jsem pro vás měl připravené jedno zajímavé téma, ale uvědomil jsem si, že ten čas šíleně letí a že už je srpen. A já jsem si nastavil nějaký formát na začátku roku a i když se mi moc nechtělo tentokrát, tak ho přece jenom dodržím. Takže tady boncejový kalendář pro měsíc srpen roku 2024. Pro srpen se mi boncejový kalendář moc dělat nechtěl, protože řekněme si na rovinu, srpen u nás je dost podobný červenci. Ale červenec je začátek léta, srpen bývá snad trošku konec toho hlavního léta. Jsou tam nějaké odlišnosti v obou měsících a určitě nebude také špatné si zopakovat i to, co platí pro ten červenec, protože zaprvé mnozí z vás určitě bonsajový kalendář pro červenec neviděli a opakování je matka moudrosti. Na začátek je dobré si uvědomit, co se vlastně ve stromech děje. V létě, v červenci, když začínají ty teploty stoupat k těm 30 stupňům, tak pro stromky je to povel k nějakému útlumu, k nějaké letní dormanci krátké, kdy kvůli těm vysokým teplotám oni se trošku zavřou, přestanou tolik růst a střádají energii na další růst, až skončí tady tyto teploty. To znamená, to je, to je ten začátek července. Ale v srpnu, teďka je samozřejmě ještě začátek srpna, ale koncem srpna už může být počasí úplně jiné, to zatím nevíme. A ty stromy se opět probouzejí, nastává další růst, prostě už se začnou pomaličku připravovat na ten podzim a přicházející zim. Záleží, jaké máte stromy, jaké máte podmínky, jaké máte u vás počasí, ale takhle v létě je takové krátké okýnko, kdy ještě můžete zvládnout přesazení, pokud se to nestihli, nebo případně pokud opravdu ten strom to nutně potřebuje. Ale tady pozor, pokud víte, že ten strom už má přerostlé kořeny a potřeboval by přesadit, tak se vždycky divíte, jak se mu daří. Pokud je plně zdravý a prostě nic se mu neděje a roste nádherně dál, Nepřesazujte, pokud přece jenom chcete, tak můžete vzít třeba větší misku nějakou plastovou cokoliv, prostě jenom to tam pěkně vytáhnout, položit, nesát na kořeny a jen to obsypat substrátem, abyste si byli jistí, že prostě e, ten strom je v pohodě a počkat si na jaro, kdy potom ho přesadíte. Určitě můžete přesazovat vnitřní bonsaje, e, to znamená tropické druhy, tam asi úplně problém není teďka v letě. Samozřejmě absolutně nejdůležitější je zalévání. Musíme zalévat, zalévat, zalévat. Já jsem k tomu minulý týden vydal, si e, myslím, docela pěkné video, kde to zhrnuji. Co vlastně voda, jak voda působí ve stromě, k čemu je důležitá, ale ono je to v podstatě tak, jako dá se říct, jasný. Takže zalévat, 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 dávat na to pozor, zase některé stromy nepřelít. Vždycky záleží taková rovnice, co to je za strom, jestli je spíš suchomilný, to znamená, můžeme si vzít třeba borovici, která té vody nepotřebuje zase tak extrémní množství, a na druhé straně spektra třeba vrbu která prostě jak tu vodu nemá, tak ona během jednoho dne odejde. Takže to je důležitý zvážit, když přemýšlíme nad tím, jak často budeme zalívat a jak moc. A taky je důležité si uvědomit, jaký máme substrát. Pokud máme hodně kamenitý substrát, tak ta voda rychle proteče, ta miska rychle vyschne, je potřeba častěji zalívat. Pokud ten substrát je spíš z malých částic, je to z nějakého kompostu, nebo tady se můžete podívat na azalky, je tam dost strašeliny, je tam i, i, kanuma, ale je tam i do strašeliny, ve které byly ty azalky pestovány, tak tam ta voda nějakou dobu vydrží díl. Samozřejmě, zase stanoviště. Třeba já tady mám dvě, tři azalky, které mají hodně světla přes den a, a, vím, že do večera prostě opravdu dost vyschnou ty misky. Ale zase některé azalky, které jsou víc ve stínu, tak on ještě večer, ta kanuma je tam pěkně vlhká. Jo? Zase není úplně potřeba přelívat, aby se netvořily nějaké hubové choroby na, na, kořenech, aby ty kořeny nezačaly zahnívat a aby ten stromek odešel, neodešel. Na co si určitě dejte pozor, jsou dešťové sarážky, kterých je teďka absolutní minimum. U nás nepršelo, si myslím, už tak snad tři týdny, jako pořádně. A někdy to může být zavádějící, protože někdy si můžete říct: A ono v noci pršelo, takže není potřeba zalívat. Vidíte, mokrý třeba, třeba právě Kanumu nebo Akadamu, vidíte, že je zbarvená, že je mokrá, tak si říkáte: Není potřeba zalít, ale pozor, ty sarážky můžou být nějaké, ale nemusí být dostatečné, aby opravdu ta voda protekla celou miskou, aby, aby celá miska byla zalitá. Takže na tohle si dávejte fakt pozor, abyste se nenechali nachytat uh, na to, že vlastně máte zalito, i když máte třeba mokrý jen povrch a dole žádná voda není. Ten povrch se odpaří během hodiny, teďka tady v těchto vedrech uh, ani ne. A ten stromek může přijít k ujmě. Určitě ještě teďka v srpnu, rozhodně začátkem můžeme množit. Můžete zkusit i air layering, nebo i vzdušné řížení, ale to vzdušné řížení bych dělal spíš na stromkách, který ještě, který jakoby rychle koření. To znamená třeba třeba zrovna zalka, japonský javory a tady tyhle druhy, které vám stihnou třeba do podzimu zakořenit. By to nebyl úplně problém, ten air layering může zůstat na stromě i přes zimu, pokud na podzim tam nebude dost kořenů, ale určitě je lepší, když si to vyvine dostatečný kořenový bal už, uh, už do toho podzimu a můžete to na podzim oddělit a už přes zimu to mít ve vlastním balu, kde ten kořenový systém bude líp chráněný před mrazy. Co ale určitě můžete ještě dělat, tak můžete zastřihávat samozřejmě a tvarovat stromky střihem a můžete řízkovat. To řízkování je perfektní a zrovna letos se chystám na takové pozdní řízkování, právě takhle v srpnu. Chci to vyzkoušet, jak se tím řízkům bude dařit a jestli stihnou ještě zakořenit, protože mě by to díky tomuhle dalo v podstatě možnosti u některých druhů řízkovat třikrát ročně, třeba u azalek. Už jsem je řízkoval na jaře, už jsem je řízkoval na začátku léta nebo před létem a můžu riskovat ještě teďka. Určitě také myslíme na hnojení, protože hnojivo, prostě ty živiny jsou potřeba a budou potřeba ještě na podzim, aby ten strom načerpal energii, ale možná už můžeme koncem léta, už můžeme trošku snižovat dávky dusíku a naopak zvyšovat dávky draslíku, který pomáhá, který pomáhá vlastně stromkům lépe přečkat ty, ty, mrazivé teploty v zimě. Určitě stále ještě hlídejte náznaky houbových chorob, a přítomnosti nějakých škůdců, protože ještě stále jsou samozřejmě aktivní. Letos se tomu všemu daří hodně. Já co si všímám, taky plevel mě roste nějak, nějak mnohem rychleji než, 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 běžně. Aspoň mám takový pocit, protože furt něco někde škubu. na to si dejte pozor a určitě, určitě ten plevel prostě trhejte a, zbavujte ty misky toho plevele, ať vám to tam zbytečně nebere živiny a vodu, kterou potřebují ty stromky. Na co bych si určitě dal pozor teďka v létě, je zkontrolujte dráty. Pokud drátujete, tvarujete drátem, tak teďka to určitě zkontrolujte, protože pokud jste tvarovali třeba na jaře a strom prošel už nějakým prvním růstem, tak ty dráty už se můžou pomalučku začít zařezávat a teďka poté té, krátké letní dormanci už nastává chvíle, kdy ty stromky zase prostě rostou a nabývají a ty dráty se můžou velice rychle zařezat u některých druhů, jako třeba u japonských javorů, já je furt zmiňu, ale to tak, a i u těch hazalek, které prostě začnou rapidně růst a může z toho být problém, takže tohle určitě kontrolujeme. A jinak, jelikož je tohle období pořád ještě hlavně o zalévání, tak pozorujte vaše stromky. Pozorujte, jak se těm stromům daří na místě, kde ho máte v podstatě během celého roku, protože jelikož zalíváte, tak máte čas si ty stromky prohlídnout. A některé stromky třeba vám budou naznačovat, že by nebylo špatné je přemístit prostě víc do stínu, protože mají třeba popálené listy. Některé naopak nenabírají tak úplně moc a zjistíte, že nějaký hličnan máte spíš ve stínu a on by potřeboval plné světlo a můžete si s tím pohrát. To je určitě velice důležitá věc, otáčejte vaše monce. Otáčejte je tak, aby dostávali v podstatě stejné podmínky světelné na obě strany nebo na všechny strany. To znamená, pokud máte nějaké stromy, Třeba někde u kde na jednu polovinu vůbec nesvítí slunce, tak ta polovina toho stromu může začít chřadnout a může se jí přestat dařit. Takže otočte, ať pěkně svítí i na druhou stranu, ať prostě ty podmínky na obou stranách toho stromu se vyrovnají. To je k srpnu asi všechno. Pokud jsem na něco zapomněl, tak to možná bude v Bonsalovém kalendáři pro červenec. A Hlavně vám přeju, ať se vám daří, ať, ať stromky tady v těchto párných dnech prostě vám netrpí, je silně zvládnete dobře postarat. Kdyby cokoliv, tak mě dejte vědět. Pokud budu vědět, tak vám rád odpovím. A na příští týden mám nachystané velice zajímavé téma. Podíváme se na některé projekty, které jsem v posledním půlroce až roce a dělal, který jsem natáčel a jak se těm projektům daří. Uh, jsou tam nějaká, jsou tam nějaká překvapení. Uh, Za prvé jeden projekt, který docela docela očekávaně se vůbec nevydařil a naopak jeden projekt, kterému jsem dával strašně málo šanci, že by mohl uh, zvládnout prostě uh, zvládnout ten proces a že se mu bude dařit, myslel jsem si, že tam je nulová šance a přece jenom překvapilo mě to a zadařilo se, takže se uvidíme příští týden, bude toho hodně, na krátkou dobu asi, projdeme spoustu, spoustu a spoustu stromů a něco si o tom řekneme, takže se mějte krásně, užijte si krásný víkend a ať se daří.